Vystartovali jsme z krásného pobřeží, je slunný den a Rostě nám plave. Má krásný tempo, minimálně intergalaktický světový rekord. Tyba, to jsou vlny, vole. A už vidím Francii. Tam někde. Už poslední pár temp. To je ono. Pojď, to je ono. A už jenom pět hodin? 6,5 mu dávám. Dávám mu 6,5 hodinky.